Zapomněl jsem se to podepisuje. Nebo to si podepíš tady dole. A kdo to měl přede mnou, ten by mě měl odepsat. Jo, pana nyní. Takže napíš dnešní na to. Ale je použité, jo? Zaznáš, je použité, ale je úplně poleštěné, jo? Nesme mi ho, ten si funguje hůl. Tak ho bude to. Tak, to je tvoje putovní. Tak, medvěde, tadyhle máš svůj út. Ne, že ho vymění za ten svůj pravej. Kučko. Ty vole, já měl by na tu vodku ty své chyby. Dobře, já bych tě kopnu. Ty vole, tam je úplně řekli žena, tohle si ven. Ano, ano. Putovní směnový čudáček. Petře, můžeš trošku? Jde dělal kočárek. Ale... Hej, pozor, aby měl některá dá. Neměl nějaký starost? Ne. Tak ještě třeba přijdou. Ne, přijdou. Ne. Moment, bouřat, bouřat. Tam se potom každý podepíšte a to si přeštěte, hlavně důležitá tahle věta. Tam se mi to jenom zdá, dneska všechno platím já. Jo? A k tomu má dovětek, jestli to koupíte je? Málo. Jo? Ne, to si sice napsal. Tak to jde. Všechno nejlepší. Tady máš čuráčka a tadyhle tě ještě přidáváme trošku do kasičky. Kraštín. Děkuju. Ty ne? Já už jsem mu přál Petrovi, když jsme přišli. Mně už to tak nějak začalo zmáhat po tom dizajně. Nepopit. Potom je prázdno, když tam je prázdno, tak si dojemeš sem a podepíšeš to. Tak mazej, tam popit. Ne. Podepsali se všichni. Jo? Počkej, co to je? Pak už při dobrým razí, kde nemusíš vůbec. Podívej se, hele. To odpukáme ze spechy, jo? Tohle. To jsme myslili zmenšit, aby se tam nešlo.